Společnost, diagnóza a řešení. Pro paralelní společnost Vzájemná úcta zpracoval Petr Robejšek. Finanční kapitalismus upnutý výlučně na zisk a růst již nedokáže zlepšovat životní podmínky lidí, ale naopak ohrožuje jejich svobodu a důstojnost. Globalizace je v agonii a pro finanční kapitalismus, jehož cílem je nekonečný růst, jehož pohonem je technizace společnosti a jehož mantrou je co nejrychleji, co nejlevněji a co nejvíce, představuje demokracii zátěž. Jelikož vlády stále častěji prosazují neuskutečnitelné cíle, jako je trvalý ekonomický růst, maximální odbyt zboží a současná úspora pracovních sil, evropské sjednocování nebo klimatická politika, nemohou připustit, aby politiku ovlivňovali občané. Vlády pouze zvěstují nevyhnutelná opatření, která vymýšlejí nevolení a za svá rozhodnutí nezodpovídají experti, kteří se nikdy nesníží k diskuzi o tom, jestli mají pravdu. Politici dlouhodobě a systematicky upřednostňují hospodářství na úkor kultury, vědy, rodiny, tradic a dalších oblastí a institucí sociálního života. Celá společnost se stala služebním sektorem hospodářství. A dnes zdůvodňují ekonomické nutnosti i politickou represi a technologie, které dosud sloužily růstu blahobytu, jsou stále častěji používány ke kontrole lidí. V neposlední řadě představuje ohrožení demokracie to, že se politické, hospodářské a mediální elity sjednotily do mocenského bloku, který chce ovládat společnost. To vše vyostřuje rozpor mezi svobodou občanů a svobodou vládnoucích, kterým demokracie překáží. Není divu, že stále více lidí nabývá dojmu, že společnost neuspokojuje jejich potřeby, nereaguje na jejich otázky a neřeší jejich problémy. A proto stojí všechny západní společnosti na prahu nutné změny způsobu hospodaření a vládnutí a mají volbu mezi humanistickým přerodem a technototalitou. Také v naší zemi roste počet lidí, kteří chtějí vytvořit lepší společnost a ptají se, jak to udělat. My nabízíme následující řešení. Jaké cíle máme? Krátkodobě. Za prvé, politici jsou schopni řídit zem i jen za cenu omezení práv a svobod občanů. Za druhé, nespokojenost roste a hrozí sociální nepokoje. Je naší občanskou povinností obnovit společenskou rovnováhu. Za třetí, proto musíme budovat lokální, své pomocné a samosprávné organizace, protože bez nich hrozí v příští krizi kolaps společnosti. Dlouhodobě. Za prvé, ekonomický růst není smysl existence společnosti a hospodářství se musí opět stát jen služebním sektorem, jehož úlohou je zajistit ekonomický dostatek. Za druhé, pohonem pozdního kapitalismu je ničivá trojčlenka, globálně, rychleji a více. Společenský přerod se proto musí zaměřit na lokálně, pomaleji a skromněji. Za třetí, je nebezpečné uskutečnit všechno, co je technicky možné. Totální technizace společnosti sebou nese hrozbu politického totalitarismu. Je to slepá ulička, ze které musíme inteligentně vycouvat. Za čtvrté, lidé se musí zbavit hodnotového chomoutu pozdního kapitalismu. Vyrobit, koupit, mít a vyhodit. Za páté, pojem blahobytu je třeba rozšířit o vlastnictví životního času, svobody, tvořivosti, lásky a důstojného života. Materiální hodnoty musí být vyváženy tím, co se koupit nedá. Jak to uděláme? Reforma společnosti je nezbytná, protože za prvé, moc si mezi sebou neustále dělí jen tradiční strany. Za druhé, vzestup mimo parlamentních stran pomocí postupného získávání nových voličů je příliš pomalý. Za třetí, proto je nezbytné rozdrobit centralizovanou moc. Snaha o to změnit instituce nebo právní normy k lepšímu je pomalá, pracná a především velmi málo účinná.
V posledních letech se totiž jasně ukázalo, že vysoká politika může zákony libovolně vykládat nebo kdykoliv porušovat. Mimoparlamentní strany a hnutí mohou dosáhnout viditelného a rychlého zlepšení jen tím, že budou sami rozvíjet alternativní společnost. Musí se postavit do čela rostoucího počtu obyvatel, který současný systém vládnutí odmítá a chce žít podle toho, co on sám považuje za spravedlivé a užitečné. Utlačovatelská opatření západních vlád vedla v minulých dvou letech v mnoha vyspělých státech ke vzniku organizací, které nabízely lidem alternativní možnosti. Jejich členové nebyli ochotni podřídit se represivním rozhodnutím svých vlád, jež omezovala jejich svobodu a důstojnost. Českou podobou těchto organizací byla platforma Prostě fungujeme, která informovala o iniciativách, jež nabízely své služby svobodomyslným občanům v oblastech zaměstnání, kultury, zdraví, vzdělávání a právní pomoci. A přesně v těchto oblastech musí vzniknout paralelní společnost. Nesmíme čekat, až politici z ekologického, energetického, bezpečnostního nebo zdravotního důvodu opět vyhlásí stav nouze a dále omezí svobodu a důstojnost občanů. K tomu s vysokou pravděpodobností dojde, protože, jak jsme si řekli, politici nedokáží vládnout demokraticky. Prvořadý úkol mimo parlamentních stran a hnutí je tedy preventivně a rychle vytvářet a zdokonalovat co nejvíce buněk paralelní společnosti všude, kde k tomu vidí nějakou příležitost. Politická moc se musí přestěhovat tam, kde se lidé mohou osobně setkávat a řešit své problémy, na lokální úroveň, jejich bydliště a pracoviště. Svobodu a důstojnost lidí uchráníme a upevníme tím, že budeme urychleně rozvíjet samosprávu, své pomoc a co největší soběstačnost lokalit. Členové mimo parlamentních politických stran a sociálních hnutí by měli v tomto procesu fungovat především jako projektoví manažeři pracující s lidmi na lokální úrovni. Podle čeho se řídit? Dnešní hrozivou situaci jsme si zčásti zavinili sami. Po léta jsme si dávali špatné odpovědi na správné otázky, jako po čem toužit, jestli vůbec, kde a co kupovat, na co a na čem spořit, koho poslouchat, číst anebo volit a v co věřit. Otázky byly důležité, ale naše odpovědi nesprávné, jelikož jsme se řídili chybnými pravidly. Změňme pravidla, podle kterých se rozhodujeme, a změníme sebe a svět okolo nás. Kdykoliv se budeme rozhodovat, jestli vůbec, kde a co nakupovat, na co a na čem spořit, koho poslouchat, číst anebo volit a v co věřit, tak se důsledně a vytrvale řiďme podle 4 osvobozujících pravidel. První pravidlo: pomalé je lepší než rychlé. Žijme dnešek jako nejdůležitější den našeho života a ne jen jako překážku k pozítřku. Zakažme si věřit tomu, že nové je automaticky lepší. Reagujme na požadavky a potřeby systému co nejpomaleji. Nekupujme to, co nemáme, ale jen to, co potřebujeme. Kupujme kvalitu, jedinečnost, trvalost a ruční práci. Druhé pravidlo: lokální je lepší než globální. Vždy a ve všem upřednostňujme místo, kde žijeme a pracujeme. Zapojíme se do místního hospodářství a politické správy. Používejme bankovky a ne kreditky. Podporujme lokální měny. Posilujme slabé a oslabujme silné. Nikdy nezapomeňme. Malé dokážeme ovládat, velké bude vždy ovládat nás.
Třetí pravidlo. Tváří v tvář je lepší než elektronicky. Mezi lidským vztahům dejme vždy přednost před věcmi. Hledejme hlavně informace a rady o tom a tam, kde žijeme. Věřme jen vlastnímu rozumu a nám blízkým lidem. Odstřihněme se od mainstreamového informačního systému a vyhneme se strašení, omylům a morálnímu vydírání. Využívejme internet, ale nestaňme se jeho přívěskem. Čtvrté pravidlo. Vlastní je lepší než cizí. Naše zájmy, tradice a problémy jsou důležitější než cizí. Zabývejme se jen tím, co je doma, a ne tím, co je za horizontem. Získáme tak přehlednost a ovlivnitelnost. Žijme národní tradice a lokální odlišnosti. Podporujme všechno, co rozkládá nadnárodní politické a hospodářské celky. Jak to bude fungovat? Začněme jednat podle 4 pravidel osvobození. Domýšlejme je, zlepšujme je a hlavně o nich vyprávějme ostatním. Čím více lidí se jimi bude důsledně a vytrvale řídit, tím rychlejší a větší bude náš úspěch. Neviditelné minizměny v našich životech se zařadí do proudu milionů stejnorodých odchylek od norem systému. Bude to nenásilná revoluce, která zlepší svět a uchrání naši svobodu a důstojnost. Stojí za ní následující mechanismus. Tím, že se velký počet lidí rozhoduje podle stejných pravidel, tak jejich chováním vzniká podle těchto pravidel utvářená společnost. V takovém sociálním prostředí je i pro ostatní lidi výhodnější také se podle těchto pravidel chovat. Když totiž přijmou pravidla platící okolo nich, tak s větší pravděpodobností dosáhnou svých vlastních cílů. 4 pravidla osvobození jsou ukazatelé na dálnici, kde jen blázen jede v protisměru. Své pomocné a samosprávné společnosti se přiblížíme tím rychleji, čím dříve budeme mít svoje vlastní platební možnosti, různé možnosti výměny zboží a služeb, ale i lokální crowdfunding, podporu minikreditů. Dále informační zdroje, zejména na lokální úrovni užitečných informací. Své pomocné orgány, zdraví, děti, výroba a zásobování a samosprávné orgány, organizace sousedského života. Začít lze nejsnáze v lokálním hospodářství, kde jako opěrné body mohou sloužit farmářské trhy, místní malí podnikatelé, výměnné burzy, lokální peníze a tak dále. Co nám hraje do ruky? Organizačně. Za prvé, nemusíme zcela přesně vědět, kdy a kam chceme dojít. Když se budeme důsledně a vytrvale řídit svými pravidly, tak nás nikdo nemůže zavléct, kam bychom nechtěli. To znamená, že nás nemůže připravit o to nejdůležitější, naši svobodu a důstojnost. Za druhé, můžeme, ale nemusíme se nutně dokonale organizovat a vytvářet mocenské hierarchie. V současnosti zcela postačí, když se budou členové mimo parlamentní opozice a jejich přívrženci důsledně a vytrvale řídit podle 4 pravidel osvobození. Za třetí, nemusíme násilím měnit pravidla hry našich protivníků. Zcela postačí důsledně a vytrvale používat naše vlastní pravidla. Ekonomicko-politicky. Za prvé, kyvadlo dějin se odklání od nadnárodnosti a think big, vrací se do pozice nahrávající maloprostorové ekonomice a politice. Za druhé, finanční kapitalismus žije z toho, že se stále zvětšuje, ale ve fyzicky konečném světě nevyhnutelně končí také jeho ekonomický růst. To se děje právě v této historické fázi. Za třetí,
Nadcházející otřesy finančního průmyslu a eurozóny budou mít takovou hospodářskou, sociální a politickou ráži, že vznikne okno příležitosti pro novou politiku a nové vůdce. Historicky. Z této perspektivy pro nás mluví to, že předcházející totalitní režimy, bolševický a fašistický, vznikaly do zlepšující se hospodářské situace nebo s věrohodným ujištěním, že může být jenom lépe. Totalitarismus, který hrozí dnes, to nemůže nabídnout, protože vzniká v celosvětové ekonomické krizi. Nový totalitarismus nabízí pouze nesvobodu a asketický životní styl a chce obojí posvětit jako nutnou a trvalou oběť pro globální klima. Pochybuji, že to chudoby se obávající lidi uspokojí. Závěrem. Sebestředné elity zatáhly západní demokracie do současné krize a nejsou schopné najít z ní východisko i proto, že by to pro ně znamenalo ztrátu moci. Svou svobodu a důstojnost si lidé mohou a musí uhájet sami. Mimo parlamentní strany a hnutí jim v tom mohou výrazně pomoci radou a příkladem v tom, jak vzít odpovědnost za své životy do vlastních rukou. Nesmí ale čekat, až propuknou zásobovací a sociální krize. Nýbrž začít právě dnes. Když budou úspěšné, tak ne tím, že udrží dosavadní úroveň blahobytu, ale tím, že pro všechny uchrání svobodu, důstojnost a tím i šanci na úspěšnou reformu společnosti. Odkazy na rozšiřující texty najdete v popisu pod videem.